Milý gymnazista, jmenuji se Tomáš Enderle a na vašem gymnáziu učím kroužek etiky a mám jedno takové drobné podezření, a to je to, že někteří z vás dost možná nejsou tak úplně skromouceni z toho, že nemůžete do školy. A mé druhé podezření je to, že někteří z vás dost možná nevyužívají ten darovaný čas navíc tím nejlepším možným způsobem. A není se co divit, popravdě řečeno. Žádná generace před vámi neměla taková lákadla, jaká máte vy. Pro mě nebyl zase takový problém odtrhnout se od televizní obrazovky, protože tam neběžela Hra o trůny, ale běžely tam Rozpaky kuchaře Svatopluka. Pokud nevíte, o co šlo, zeptejte se rodičů, ty to budou vědět. No, také nebyl takový problém odtrhnout se od počítače, protože tam jsem nehrál Fortnite, ale hrál jsem Heroes of Might and Magic 3. Což je fakt skvělá hra, kterou bych si měl zase zahrát. Neměli byste zabíjet čas. A namísto toho by bylo dobré, abyste si zapracovali na přátelství. Abyste si vytvořili nová přátelství, teď v karanténě. A to přátelství s těmi lidmi, kteří v historii patřili k těm nejlepším, nejvznešenějším, nejchytřejším, nejmravnějším. Vytvořili si přátelství, která vám pomohou dál v životě se orientovat a dost možná vám také celý život vydrží. Jak se takové přátelství vytváří? Velmi jednoduše. Ukážu vám názornou ukázku. Ti bystřejší z vás pochopili, že mluvím o četbě. Tím, když člověk čte nějakou knihu, tak se dost možná setkává a vstupuje do rozhovoru s těmi nejbystřejšími hlavami, které kdy žily. A je dobré se přátelit s moudrými lidmi. Jak se to dělá? Velmi jednoduše. Jděte doma do knihovny, kterou máte, a vytahujte z nich jednotlivé knihy, přečtěte si 5, 10, 15 stránek. Když vás to nezaujme, odložte to. Když vás to zaujme, když kdo vám promlouvá, čtěte dál. A dost možná z toho vznikne o 5, 6 knih později velké přátelství na celý život, které vás nemálo obohatí. A dovolím si vám dát pár tipů, které takhle jsem prošel svoji knihovnu, vytáhl jsem pár knih, do kterých jsem se buď zamiloval jakožto gymnazista a pomohli mi v mém životě, a nebo si myslím, že vy byste se do nich mohli zamilovat. A začínáme něčím velmi jednoduchým. Letopisy Narnie od C.S. Lewise. Mohlo by se zdát, že se jedná o sérii 7 knih, 7 pohádek pro děti téměř. Není tomu tak úplně. Pokaždé, když letopisy Narnie čtu, a přečetl jsem je mnohokrát, tak tam nacházím nové, hlubší a hlubší věci. Takže rozhodně pro všechny věkové kategorie. Letopisy Narnie. Jdeme dál. Tohle to bude nebezpečné. Karel Čapek. Když jsem byl na gymnáziu, tak Karel Čapek, měl jsem tendenci s ním trochu, jako, nechci říct, pohrdat, ale měl jsem za to, že není tak hluboký autor, jak o něm tvrdila moje učitelka literatury. Ale zrovna nedávno jsem si přečetl Obyčejného člověka od Karla Čapka a úplně jsem žasnul, co dokázal vidět a co dokázal popsat. Takže uděláme malou výzvu. Pokud si přečtete Obyčejný život od Karla Čapka, má to 150 stránek, takže vám to nebude trvat víc než dva večery, a naprosto se vám to nebude líbit, budete považovat za hloupé, nezajímavé, nic se nedozvíte nového, tak přijďte potom na kroužek etiky a řeknete mi, četl jsem Obyčejný život a byla to naprostá hloupost, tak já s vámi půjdu osobně do knihkupectví a pořídím vám knihu dle vašeho výběru. Jasnačka? Takže máte výzvu. Jdeme dál. Graham Greene, Jádro věci nebo konec dobrodružství. Graham Greene patří k jednom z těch romanopisců, kvůli kterým má cenu číst romány. Protože romanopisec velmi často je
citlivý člověk, který vidí věci lépe, než je vidíme my. A dokáže popsat to, co se odehrává v postavách jeho románu, tím způsobem, že my lépe pochopíme to, co se odehrává v nás. Graham Greene to dokázal téměř dokonale. Jdeme dál. Citadela od Saint-Exupéryho. Pokud máte rádi Malého prince, rozhodně šáhněte po Citadele. To je takový Malý princ pro dospěláky. A vy jste ve fázi, kdy se stáváte dospělými pomalu. A teď tady mám knihu, která dost možná se vám bude zdát, že by patřila spíš k vysokoškolákům. Ale věřím, že zvlášť z vyššího gymnázia to můžou s velkým zájmem si přečíst a hodně zajímavých věcí se dozví. Doba z druhé ruky, Konec rudého člověka od Světlany Alexejovičové. Je to v podstatě literatura faktů, která popisuje nejrůznější příběhy lidí, kteří žili v Sovětském svazu. A je to fascinující četba. Tahle ta spisovatelka za tuhletu knihu dostala Nobelovu cenu a za knihy podobné. A díky tady tomu budete schopni tak trošku pochopit ruského člověka do té míry, do jaké je možné ho pochopit. Si říkáte, proč bych měl chápat ruského člověka? Co je mi do toho? Měl bych chápat člověka. Tím, že čtu dobré knihy, staré knihy, tím, že čtu knihu z jiného civilizačního okruhu, tak mi to pomáhá chápat druhé lidi jednoduše, což je velmi užitečná schopnost. Když si přečtu a pochopím Rusa 20. století nebo Itala 15. století, tak pochopím, že existují různé náhledy na svět a ne pouze ten můj. A to mi pomůže v životě pochopit moje rodiče, moje učitele, moji budoucí manželku nebo manžela. Takže Doba z druhé ruky, naprosto fascinující četba. Nebude toho litovat. Musím si dávat pozor, protože tohleto video natáčím po druhý a jednou se mi tady ten komínek zřítil, tak snad se mi to tenkrát povede. V Rusku zůstaneme. Dostojevský, Bratři Karamazovi. Cokoliv od Dostojevského. Dostojevský je genius, ne že by dokázal popisovat skvělé postavy. Ve skutečnosti jeho postavy reprezentují spíš nějakou ideu. Ale co je na Dostojevském fascinující, je právě ten souboj ideí. Že v dnešní době je obvyklé nasadit svému protivníkovi oslí hlavu, přehnat jeho názory, vymyslet si, co vlastně on si myslí a potom to odsoudit. Dostojevský to dělá jinak. Dostojevský popíše velmi dobře jednu myšlenku a pak velmi dobře popíše druhou myšlenku, takže obě dvě vypadají smysluplně a logicky a pak je nechá pustit se do sebe. A ten souboj je zajímavý a dlouhý. Takže Bratři Karamazovi, fascinující četba. Pro ty z vás, kteří jsou schopni číst jednodušší filozofickou literaturu, takovou populárně psychologicko-filozofickou literaturu, tak Erich Fromm, Mít nebo být, je naprostá klasika. Je to věc, která nám pomáhá zorientovat se v životě a přemýšlet nám to o tom, co vede ke štěstí a to, co štěstí jenom slibuje, ale nakonec potom nepřináší. Jedna z věcí, které vám nepřináší štěstí, je chlast. Úsměvy smutných mužů od Josefa Formánka je můj další tip. Je to současný český román, nedávno byl i zfilmován. A jsou to zápisky z léčebny pro závislé na alkoholu. Je to fascinující četba. Je to uzvučké. Ale pomůže vám to pochopit, jak děsivě může ovládnout váš život nejen alkohol, ale především to, co za alkoholem a různými závislostmi stojí. A to je sebelítost. Skvělá věc. Nic jiného než skvělé věci vám nedoporučuji.
Tip, který jsem zcela jistý, že nikdo z vás neotevře. Dante Alighieri, božská komedie. Nejlepší a největší báseň historie. Možná to ani neotvíříte. Je to fakt těžká báseň. To, proč ji tady mám, je nejen kvůli tomu, že ji nesmírně miluju, ale kvůli tomu, že mi slouží jako dobrá ukázka toho, jak si máme volit literaturu. Že bychom si neměli volit úplně tak literaturu, pokud ji chceme použít k růstu, tak volit literaturu, kterou naprosto chápeme a není to pro nás problém pochopit. Odpočinkovou literaturu, která je v naší komfortní zóně. Protože pak nás nikam neposouvá. Také bychom neměli volit úplně tu literaturu, kterou naprosto nemáme téměř žádnou šanci pochopit. Protože je to příliš vysoko pro nás, nebude nás to bavit, odložíme to a budeme si myslet, že to je vlastně naprostá hloupost. Ne, je dobré najít tu věc, která je tak trošičku nad moje schopnosti, nad moje chápání a namáhat se, pokusit se pochopit to, co nám chce ten autor říci a tím se posunout. Rozšířit svoje možnosti chápání. A pro ty z vás, kteří si říkají, já to je všechno příliš těžký, možná tyhle dopisy Narnie, ty bych ještě zvládl, tak mám tip, pokud jste čtenáři fantasy, tak prosím vás, čtěte dobrou fantasy. A jedna z nejlepších fantasy, nejlepší fantasy, která se v současné době píše, je téměř cokoliv od Brandona Sandersona. Ať je to jeho Mistborn, nebo ať jsou to jeho Stormlight Archives, archivy bouřné záře, tak jsou to skvělé věci. Nenajdete v současné době pravděpodobně lepší fantasy, lépe napsanou, zajímavější a lépe promyšlenou než cokoliv od Brandona Sandersona. A už končím, ale mám pro vás ještě dva speciální typy podpultové. Jeden z nich je Jane Austenová. Cokoliv od Jane Austenové. Už asi 7 nebo 8 let toužím potom založit čtenářský klub Jane Austenové, kde bychom četli její knihy v originále a v angličtině se pak o nich bavili. Takže pokud máte zájem přečíst si Pride and Prejudice nebo Sense and Sensibility, tak rozhodně mi napište, uděláme tým, uděláme book club, třeba ho můžeme udělat po Skypeu a budeme se bavit o jedných z nejlepších románů, které kdy byly napsány. A můj poslední tip je tak trošku podvod, protože to je kniha, která je explicitně zbožná, dalo by se říct. Je to Marek Orko Vácha, Nevyhádané rady mládeži. Je to kniha, která je napsaná katolickým knězem, který zároveň učí ale na lékařské fakultě v Praze. A je to kniha, která si myslím, že může být velmi užitečná, ať už Boha věříte nebo nevěříte. Je to kniha, která popisuje problémy, se kterými se setkávají dnešní mládežníci a nastiňuje nějaké možnosti řešení. A především je to kniha, která je inspirující, která nejenže nás, mě, poučí, ale také nám dodá trošku ten kopanec energie, který potřebujeme, aby jsme se zvedli a něco dělali. Takže dostanete malou odměnu, že jste to dokoukali až sem a přečtu vám dva odstavce z této knihy. Nežijeme v době, kdyby mládež byla vysloveně zlá. To není. Ale nikdy jsme nežili v době, která by byla tak agresivní, co se týče možností, jak naprosto dokonale pozabíjet čas. Jak prožít život v jakémsi omámení snu tvořeném virtuální realitou, virtuálních her, virtuálních vztahů, virtuálních zpráv, virtuálního všeho. Nemyslím, že by naše generace měla být nějak závažně superhříšná. Není, nebo rozhodně není hříšnější než ty minulé. Věc je ta, a myslím, že je to jeden z nejagresivnějších problémů současnosti, že jsme si přestali být vědomi největší hřivny, největšího daru, který jsme zhora dostali. Času. Že jsme dostali k použití zlaté vteřiny, stříbrné týdny, diamantové roky.
Možností k rozptýlení je mnoho a jsou na dosah. Stačí kliknout, nic víc. Čas je zabit. Ty věci, hry, zprávy, novinky, sociální sítě nejsou nějak hříšné v tom smyslu, že by byly vyloženě zlé nebo provokovaly ke zlému. Tím si to taky omlouváme. Vždyť to není nic zlého, nic hříšného. Kdo si hraje, nezlobí. Jejich jedovatá lákavost je v tom, že nepřináší dobro. Že neděláme nic špatného, jen jsme v křesle s barevným časopisem nebo u obrazovky, u telenovely nebo kde si u monitoru a najednou je večer. Virtuálním samopalem zabíjíš především svoje odpoledne. To je moje velké přání pro vás. Abyste jak vy, tak já dokázali ten čas, který nám byl darován, využít co nejlépe. Třeba tím, že si uděláme velmi dobrého přítele, se kterým budeme moci možná napříč několika staletími vstupovat až do konce svého života do plodného rozhovoru. Tak ať se vám to daří. Buď tohleto, nebo cokoliv jiného krásného.